Ráno, dne 21. června 1621, se na pražském staroměstském rinku započalo krvavé divadlo. Při němž bylo strestáno 27 představitelů stavovského odboje. Jen neprávem se hovoří o strestání českých pánů, protože rukou kata Jana Midláře a jeho pacholků tehdy zhynuli jen tři příslušníci panského stavu. Jáchym Ondřej Šlik, Krištof Harant Polžic a Bezdružic a Václav Budovec z Budova. Další popravení patřili k rytířskému a městskému stavu. Popravě tehdy unikli vrcholní a nejaktivnější představitelé stavovského odboje jako Václav Vilém z Roupova nebo politik a vojevůdce Jindřich Matyáš Turn. Janu Jeséniovi kat před popravou ještě vyřízl jazyk. Velmi smutný byl příběh rytíře Kašpara Kaplíře ze Sulevic, který na popravčí lešení stěží došel. Tento úctýhodný kmet, dle všeho více než osmdesátiletý, odmítl požádat o milost. Hlavy dvanácti popravených mužů byly na znamení veřejné potupy vystaveny na staroměstské mostecké věži. Jenom vdova pohraběti Šlikovi mohla ostatky svého manžela řádně pohřbít. Časem a působením živlů vybělené lepky stavovských vůdců byly z věže sněty v roce 1631, kdy do Čech vtrhla protestantská vojska saského vévody Jana Jiřího. Ostatky nešťastných popravených mužů byly pohřbeny na neznámém místě a pátrání po nich živí hledače záhad pořadu desetiletí i dnes. Moravským účastníkům povstání hrozily podobné tresty ale během roku 1622 byly hrdelní ortely změněny na dlouhodobé věznění na brněnském špilberku. Za milosrdnější přístup k vyníkům se přimluvil kardinál František z Dietrichštejna, který předsedal tamnímu tribunálu a svou aktivitou neohroženého zastánce nenásilí k němu přispěl i Karel Starší ze Žerotína. Jedinými moravskými aktéry stavovského povstání, kteří se měli rozloučit se životem, byli Bedřich Tiefenbachu a Václav Bítovský z Bítova, jemuž soud kladl za vinu smrt kněze Jana Sarkandra. Tífenbach byl skutečně popraven ještě dřív než čeští rebelové, ale Bítovský se včas uchýlil do emigrace, kde se stal nájemným žoldnéřem. Donucené emigrace se kvůli náboženskému přesvědčení postupně odebrali tisíce lidí. Tito emigranti bohužel často v cizině nenalezli adekvátní uplatnění, Mnozí jen živořili, případně volili návrat do vlasti i za cenu podrobení náboženské konverze. Mnohem větší dopad než hrdelní tresty měly na české země razantní konfiskace majetku z pronevěřilých mužů a jejich rodin. Kvůli konfiskacím se fatálně proměnila struktura pozemkového vlastnictví a majetku kdysi slavných českých a moravských rodů se ujali noví vlastníci. Byli jimi třeba zbohatlíci z třicetileté války, váleční podnikatelé a imigranti především ze Španělska, Itálie nebo Nizozemí. Po tresty zasáhly nejen skladbu šlechty, ale rovněž inteligence českých zemí. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.